Ahoj, já vás všechny zdravím a pojedeme dneska novinku, je to Fruit Dams. A uvidíme, co to bude dělat na ten zůstatek z minulý výhy a nic jsem z toho nevybíjel. A zkusím to tady nějak tak zdůvěná sebe, kde se na pesáka. A dám to za kilko, uvidíme, co to bude dělat. Tady tu bednu jsem ještě vůbec nikdy nehrál, ani jednou. Tak uvidíme. Je se překvapí, určitě zanech palčáka na videjko, jdeme na věc. Jdem to točit. Máme 150 toček. OK, 500. Jenom to platí takhle. Máme 19 řad. Dva bonusy. Tolik bonusů, tak pojď. K2. 8 kilek. Dobře. To by šlo. Pěkně. A nic? Ne. Tolik bomb. Dva bonusáci, dělaj se sem. Jasně, sedma tam chybí. Tak zatím 5x. Pětinásobek, už jedem za svý. Boj bomby. Yes, vykilka. 4. A to tiše. Číšníky. Dvě kilka. Škoda. Zas tam jsou dvě sedmé podělí. Já ji trošku překročím. Čtyři kilka. Dělá kozy. Pojď nějakou nakládačku. Sedme dvě. Dva bonusáky. Zas dva bonusáky. OK. Máme tam jaka. 12. Pojď aspoň 10x. Dvě kilka. To jsou všechno vertky. Otočka zpátky a půjdem dolů. Já hodím. Pěkně. Kolik. Yes, 10x. Takhle to má chodit. To je on čo. Zamíkat. 4. 4. Máme tady 20. Tak tam to bylo 10x, teďka máme 20x.
1700. Takže zatím jsme cajku. Ty vole, nakonec přijde bomby. Pojďte dopředu bomby. No, dneska je. Ty krása, to sedmička. No ne, no, nepřijde. Prostě ne. Jahody? Ty vole, o jednu. Klasika, to chodí furt o jednu. A aspoň se to připsalo. Pěkně. Dvoják. SFX. Dává do pusáka. Pěkně dva voldy. Yes. Masakr. Dávej to tam. 4-8. Máme 22. Sedmička do pusu. Škoda tam bary to bylo. Dva melouny. Začíná se mi ta brna líbit. Pojď, pust tam bonusáky. Zas tam chybí 1/7, nemožný. Burko do plusu. Ještě to zkusíme za to burko. Pojď ještě burko plus. Pust tam něco. No, skoro to tam bylo. Okay. Aspoň něco přišlo. Pojď dvě bomby. Ty vole, to mizí. Dva 8. Pěkně. Pěkně. Hodně pěkně. Zas ty dva melouny, to tam mají tak nastavený. Škoda. Zas ta sedma tam chybí. Máme bojko do plusu. Ještě to zkusím. Nevím, mám takovou... takového tušáka, že by to mohlo něco pustit. Když ne, tak budem na svém. Pojď. Dvě. Vilt a sedma. To je asi taky chybí se sedma. Což by byl kotlik. Pojď. Teď to stáhne. Nestavuj to. Bouchni tam něco. Ještě dám za dvě kilka poslední točku. Dám to za kilec. Možná se to ještě zpamatuje. Jo, točí to.
2 kila, tak na 15 bych skončil už. 1800. Pěkně. Ty vole, ty melouny. Jako zas tam jsou dva. Dáme jednu točku za dvě klka. Pojď. Nic. OK, dáme klec. Já jsem čekal, že tam padnou. A nic, dva voldy a nic. Poslední dvě točky. Na poslední točky. Ještě dvě točky. Tři otočky. Poslední točka. A nic, nevadí, zagebil jsem si. Doufám, že jste si to užili, určitě zanechte palčáka, odběr, mějte se. Ahoj.